Krásné dobré ráno. Dneska je 1. července už. Zhruba 7 hodin, my jsme půl hodiny na trailu. Já jsem se vlastně na trail vrátil včera z malého horského městečka Mammoth Lakes. A já přesto, že jsme vyšli asi ve 12, tak jsme i tak ušli včera zhruba 17 mílí, což je docela kotel, proto jsme dneska začali trošku později. Jinak do Mammoth Lakes jsem dojel předevčírem během dopoledne. Město je to strašně drahé, protože je to víceméně vysokohorský resort a lyžařský areál, takže to tam bylo drahé jak svině, ale i tak jsem se rozhodl, že tam strávím nírou, to znamená skoro zero, téměř volný den. A na Mammoth Lakes se mi strašně líbila městská hromadná doprava, která je tam ku podivu zadarmo. Jezdí tam takové malé, i když tramvaje, a jsou strašně super a je pokryté celé město, takže pohybovat se v Mammoth Lakes bylo docela jednoduché. Klasika, udělal jsem si tam své kolečko, to znamená, že jsem se šel najíst normálního městského jídla, v uvozovkách normálního, byl to burger. Vypral jsem si prádlo, nakoupil jsem si zásoby, no a samozřejmě jsem se osprchoval, asi po týdnu už to bylo třeba, takže tohle jsem si splnil, no a zbytek volného času jsem víceméně prorelaxoval, protože ten minulý týden byl taky docela náročný. No a jak jsem říkal, včera jsme vyrazili zpátky na trail. Sierra se pomalu, ale jistě mění. Už není tak strašně vysoká, jakou byla ze začátku, kdy jsme přicházeli každý den nějaké průsmyky. Tady sice průsmyky taky jsou, dneska mám v plánu přejít 2. Ani jsem nekoukal, jak se jmenujou, ale mělo by to být kolem 11 000 stop, takže ne tak strašně vysoké, ale pořád je to průsmyk, takže myslím, že se dneska zase máknem. A bohužel měl by tam být sníh. Každopádně, jak jsem říkal, Sierra se hodně mění a už jsou to spíš takové místy kopečky. Včera jsem si připadal úplně jak v poušti, protože ten trail byl strašně jednoduchý, takže jsem si dal i sluchátka, poslouchal jsem podcasty, hodně rychle to uteklo, těch 17 mil, takže to bylo fajn. Navíc jsem se mohl podívat mimo trail na takzvané postpile, devil postpile, myslím, že se to jmenuje, takové strašně divné vralták varhany. Nevím, jestli je to čedič nebo co, ale fakt to bylo zajímavé. No a krajina tady dostává takový prostě jiný ráz. Chvílema jsem si připadal trošku jako na Šumavě, což vůbec nebylo špatné, protože po těch 2 týdnech, co mám za sebou, tak abych řekl pravdu, tak už se těším, až budu zase venku, protože je to tady fakt náročné, ale už by to mělo být každým dnem ty výstupy jednodušší a jednodušší. Co naopak jednodušší údajně být nemá, tak jsou potoky a brození vlastně horských řek, které údajně nemají být tak rychlé, ale mají být hluboké a široké. Tak uvidíme. No a ještě abych nezapomněl, když jsem se vracel z Mammoth Lakes zpátky na PCT po trailu, tak jsem šel kolem chlapa se psem. Byl to něco jako Rottweiler, takový velký plemeno. No, byl sice na vodítku, ale z nějakého nepochopitelného důvodu, já jsem si jich vůbec nevšímal. Po mně vystartoval, kousl mě do ruky. Naštěstí teda ne do krve, ale mám to tak trošku pohmožděné. Ani to tak nevypadá, ale docela to bolí, jako kdyby stiskl mě docela silně, takže mě bolí trošku pochopitelně pravé rameno, to zraněné si vybral. Takže, no ještě, že to nebylo do krve, nevím, jak bychom to řešili, jako očkování a tak. Takže to byla jako v uvozovkách humorná historka.
ze včerejška, protože po tom, co jsem přešel Forester a Mother Pass a Glen Pass a všechny tady ty hrůzy, tak mě tady pomalu zadáví pes, no, takže tak. A ještě jednu věc bych zmínil, to bych určitě čekal až tak někde v Oregonu, ale včera jsme procházeli kolem takové horské řeky, nevím, jak se jmenuje, a tam byla fakt miliarda komárů, takže byly úplné nálety na mě a poprvé jsem si na sebe dal síčku na hlavu proti komárům a i když mi bylo docela teplo, tak jsem si musel vzít i kalhoty do deště na nohy, abych je měl zakrytý, protože tam jich byly stovky, to bylo neuvěřitelné, když jsem stavěl stan, pak jsem si do něj vlezl, tak byli na tropiku, číhali tam na mě, čekali tam na mě. Ještě jsem chtěl zmínit náš plán na tento týden. Máme v plánu být tady v divočině asi 6 dní a projít to až do Sonora Pass, což je vlastně místo, kde PCT protíná silnici, na které se dá dostupovat, myslím, že do 3 měst. Já mám v plánu dostupovat do Kennedy Meadows North, což je jiné Kennedy Meadows, než tam, kde jsem začínal. A pevně věřím, že se tam zbavím cepínu konečně a bear canistru, který je těžký jako kráva, už se fakt nemůžu dočkat, až ho nepotáhnu. Ještě pro ty, co možná neví, na co ten bear canister je a proč sebou táhnu 1200 gramů navíc na zádech, tak důvod je ten, že v některých národních parcích v Americe, aby si medvědi nezvykali na to, že člověk rovná se automaticky jídlo, tak v některých parcích je povinné mít veškeré jídlo, veškerou kosmetiku, cokoliv, co nějakým způsobem voní v bear canistru, aby se do něj medvěd nedostal, protože údajně se do něj nedostane, maximálně ho někam odkutálí, takže vlastně ve Sierrách ve velké části je bear canister povinný, proto všichni máme. A Sonora Pass, kam bych měl dojít zhruba za 5-6 dní, tak je místo, kde už povinný není. Takže doufám, že v Kennedy Meadows North, kam dostupuju, se ho zbavím a už ho nebudu potřebovat. Dobrý večer, tak já se právě nacházím v kanionu Lyell, který je naprosto krásný. Po hodně dlouhé době kempuju úplně sám. Je to teda moje chyba, hele, tamhle se něco pase. Počkejte, jdu se nejdřív podívat, co to tam je. Tamhle za mnou se pase srna a za řekou jsou další a úplný fuck off, úplně jí bylo jedno, že jsem se k ní přiblížil fakt tak na 10 metrů. Asi vypadám už jako stálý obyvatel lesa, nevím. Každopádně, jak jsem říkal, jsem v kanionu Lyell, je to tady opravdu krásné, kempuju sám a je to moje chyba, nebo chyba GPSky, protože mě špatně lokalizovala. Já jsem přišel kemp, kde jsem se domluvil s klukem, se kterým teď hajkuju, že se tam večer sejdeme. Bohužel zjistil jsem to asi míli potom, takže jsem si rozdělal stan tady, kde to šlo, a budu kempovat tady. Jinak dnešní den jsem měl druhou PCT krizi a opravdu jsem si říkal, co to sakra dělám, když můžu ležet na gauči celý den. Ráno to bylo v pohodě, ale celý vlastně dopoledne a odpoledne jsem strávil ve sněhu. Bylo to zase úplně
jak sračka, takže se v tom chodilo strašně blbě a bylo to dlouhý. Přišli jsme dneska dva průsmyky, jeden se jmenuje Island Pass a druhý se jmenuje, to už si nespomenu, nějaký Donelu, nějak tak. Bylo to strašně dlouhý, strašně nezáživný a ještě v tom sněhu, takže nic moc. Teď jsem opět v obležení komárů, takže taky nic moc. Půjdu si uvařit večeři a budu chrápat. Jenom doufám, že dneska jak na svině, když tady jsem sám, nepřijde očumovat medvěd, tak doufám, že ne. Jinak když jsme se šli trošku níž, tak už tam nebyl sníh a otevřela se mi úplně nádherná krajina vlastně tady tohoto kanionu. Fakt je to tu pěkné, je tady řeka nebo řeky, jak vidíte, srnky se tady popásají a je to tady fakt hrozně pěkný, no, takže zítra myslím bude dobrý hike, protože ještě minimálně ráno půjdeme tady tím kanionem a myslím, že si to pořádně užiju. Tak dobrou noc.